kéž by pochen stát a v klidu být. Konečně tu společně my můžeme žít. To je ta budoucnost, tohle je ta budoucnost a je zlá. Tohle musí být nedorozumění. Nevím, jestli jsi o tom slyšela, ale nastolil jsem mír po celé... Ještě víc nastolil. Nastolil jsem mír. Přináší zábavu a štěstí spinel jen pro radost. Ty! Co jsi nám to provedla? Na řadě ty. Můžeš s tím prosím přestat? Prosím. Podívej, další drahokamy. Myslíš, že si budou chtít taky hrát? Počkej, ty si vážně nic nepamatuješ? Jo, toto ještě jednou, ty si vážně nic nepamatuješ. Ty si fakt nic nepamatuješ, co? A co ty lve? Víš ty, co to má znamenat? To nám taky nepomůže. Pro jistotu tuhle věc schovám do tvé hřívy. Už nemůžu dávat věci do tvé hřívy? To je asi to nejlepší, co zmůžu!